Takže čus, všechny vás vítám u mého dalšího videa na Gladiatus. Tak, co je novýho? Zatím nic moc novýho, jenom že bych potřeboval nějakou novou výzbroj. Protože jsem socka. Teďka. Co? Koukám se, jak lidi darujou. Akis, ty krávo, to už daroval. Může být mínek dal něco, Akis 14 litrů. Vykosťovač. Milde dal 20 litrů. Zase vykosťovač. Brutmínek dal 19 litrů. Akis dal 14 litrů. Akis dal 25 litrů. Minibartík. Akis dal 15 litrů. Vykosťovač 10. 4 litry. Vykosťovač. Vykosťovač 30 litrů. A to je Sunday. Monday, Tuesday, můžeme se koukat tady na Wednesday. Dneska padly tyto. Ale jo, vykostěvač už je za mnou. Rousky, milda, brutmínek. Jo, tady ty jsou dobrý. No a Akis vykostěvač, rousky, milda, brutmínek. Stoukra taky už něco dál. Milibartík taky. Mispra taky. Sokolík. Red vůbec. Ne, ten tady jenom, aby to tady tak okoučoval. Takže, co mi tady asi štučem, zde kdy dám Akise, ne online, no, kdy ho dám adminem. Nevím, co budeme stavět teďka nejvyšší. Jo, koukat. Jo, můžeme útočit. Hell Raiders. Dark Legion. Takže něco. Liperium. Nic moc, já potřebuji něco, kde mají prachy, ale si mi to aspoň malinko vyplatí. Volní gladiatory. 108 goldičků na to nesl. Our Memories. OMK. OMV. Wow! Úroveň průměrně 36. Kolik jich tam je? Je jich 15, takže znamená, že máme 3 navíc. Nám to dá, ale jaj. Ne, to v žádném případě nemůžeme zaútočit. Bohužel. Memories ne. Legion Invisible. No. No. Jak je na to naši gilda? Levelově. Nejvyšší jsou tedy 40, pak nějaká to 30 a pak samý 20. Grim! On sem sice chodí, ale něco tak, kdyby nehrál. Nebo to neumí. Sokolík. Sokolíku! Skoro 2 dny Sokolík. Co to je? No, jo, já jsem skoupil šílenou spoustu jídla. Počkejte, tady to. Koupil jsem šílenou spoustu jídla. Jo, nějak něco je tady přeplatil nějaký chleby. Koupil jsem jídlo, takže na někom by měl chodit. Takhle si takovýhle. No, drobný, moji co takový drobný nejsou, ono se to vypadí investovat. Krátka. Koukneme si. Braňulky, 51. Ale ty staty. No, síla teda plus 10. Charisma plus 5. No. Jako není to špatný, no, ale zase tak o tolik si vám to nezvedne. Čekám, prsteny jsem nekoukal, já jsem už koukal před chvilkou. A nic moc tam není, prstínky, amuletky. Už by to byl nějaký extra dobrý, nevidím. Jo, a vyhráli jsme ten, lol, kde je? Štít rozkoše, to může nějakýmu, jakýmu žoldáčkovi, kolik by mu to dávalo? Hezky 11, 21. Ale to mám blokování. Já tak charismu vlastně nedával, rozkoš nedával charismu. A to měníme za tady ten, má nějakou vraždu tady. Kat, ale jo, to bych mohl, ale ještě, co tady ten
Dneska ho zanedbávám, nebo to dám tady k tomu. Je zanedbávaný. No, jak se mu to hned zvedlo, ty statíky. Jak se mu to hned zvedlo. Ty zbroj se mu něco zvedlo. Pěkný. Takže dovedku už má velkou. Rozkoš, tak se ještě koukneme, jestli je nějaká rozkoš. Rozkoše. A rajolovo se mrknem. Rozkoš je další číteček. To by se mně líbilo. Co raj? Rajolovo. Je tady nějaký útočník, 28. Urotilovo. Není. A Baciasovo. Taky není. Co ještě bylo? Bylo ještě Kalodilovo. Kalodilovo. Jo, to oni jsou takový častý, ty Kalodilovo. Tak nic asi. Bylo ještě něco takového zajímavého. A to je dlouhá. Nevím, já jdu skoupit zase jídlo, protože to jídlo prodávat se strašně vyplatí. Vám ukážu jednoho borce. Já bych si měl vyfotit všechno, co za kolik kupuju. Bych pak věděl, za kolik to mám taky prodávat, to bych jsem za první neprodělal, za druhý bych třeba vydělal dvojnásobek. No to vyděláte určitě více jak dvojnásobek, než mi to budete teda to, než se přihlásíte a budete mi to skupovat ty věci, co si tedy pečlivě vydělávám, to by tak hrálo. Já mu to přeplatil, chudáku. Jedno, tak to nevadí. Já od toho budu mít stejně víc. No jo, toho bude. Budu mít zase plný inventář. Takže já mu to taky přeplatím. Kolik mám? On se toho všimne, pak to byl přeplácet i mě tam. Já to radši nechám. Takhle, nenápadně. Co je tady? Freyr. Freyra jsme rozdrtili. Areš. Ares, ne Areš. Výborně. To bychom měli, vycvičíme obratku. Jo, chtěl jsem ukázat to borce teda. On prodává, obchoduje, teda jediný co dělá je obchoduje a koukněte kolik má obratnost. Co říkáte, no to je nějaká 80, jenže úroveň 18. Jen proč to investuje zrovna do obratnosti, ne třeba do dovednosti. Třeba do charizmy. Mám nejlepší ceny kvalitních jídel na trhu. Nejrychlejší z jídla. Seřejte trh podle prodejce a berte. Na dané úrovni nelze získat jídlo levně, pravidelně kontroluji, proto je odkup mého jídla nejlepším obchodem pro obě strany. Já nějaké zlato, vy uzdravený život za nejlepší cenu při dané kvalitě jídla. Po domluvě nemám problém se snížením ceny. Ty vole, ten blázen. Nechci si nacvičit hromadu statu a pak sekat hráči v aréně. Chci jen zkusit, kolik nacvičit jde. Nepojdu výpravy blogiště ani arény. Víte, on je 18, pardon. Jsem největším překupníkem jídla na serveru, dokážu proto i nabít tu jídlo téměř jakoukoliv dobu. Po domluvě snižuje ceny až o polovinu. Má nabídka je fair pro obě strany. Konkurence nemá šanci vytvořit takovou nabídku, proto jsem dokázal procvičit o 100 000 víc než ostatní prodejci. Ty vole. V aréně útočím v případě, že potřebuji nutně nějaké expy, nebo mě k tomu někdo vyložený donutí. Jinak na sobě mám výbavu proto, abyste mi nebrali těžce vydělané zlaťáky. Kvůli zlatu vzhledem k mému výcviku neútočím, abych nepoškozoval normálně hrající hráče. Chcete, jsem pasivní, takže jediné místo, odkud mě můžete něco ukradnout, je klasická arena. Tím mám přeji hodně štěstí. Do hry jsem nekoupil ani jeden rubín, všechno to, co jsem viděl trpělivým prodejem. Vybavení na prodej, mě zajímalo, co tam je. Rubín, Tol typy, uživatele, Magnus. Rubínový model rozkoše, ale pěkný. Jediný který z konfliktu. A to mám pěkný ten medailon. Co tady? Můj trénink je určen u mistra padlých andělů. Je učen u mistra padlých. Co? Menší úspěch jako na nedostatku místa, jasný. Na web? Má svůj vlastní web. To se mrknem, co tam má. Obratnost na 100 základ.
Co to má za to? This page, calculate gold, calculate item values. Cost. Jsou nějaký kalkulátory. 39, 100. Stojí mu to 28 litrů. A on měl 810 litrů, ty vole. Do 125. 221. Kolik měl? 2 mega na takovém levelu mít. Ten se zbláznil. Ty vole. Vyšší rekord, co utratila se na zlata týká díky celkové se 68 čistě králík kostým. Podařilo za celé 2 miliony vycvičeno. Wow. 60 bodů. Celková cena byla necelé 2 miliony zlata, přesně. Ty vole, tak to je frér. Já bych taky zkusil udělat takovouhle, když jsme takto hráli. Tak, já zabiju tady kance. To by bylo libový takhle hrát lidi. Víš co? Teď tím přišel už první prodaný. Příští den se to třeba prodá všechno. Klidně přijde tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Průměrná cena, já nevím. Liter to nebude. Ale zhruba tak kolem těch 12 000 bych mohl vydělat na tom. Takhle si to budu dělat celou dobu. No. Myslím, že by to nebyl špatný nápad. Víc už to teda koupit nemůžu, toho žrádla, už jsem to všechno vykoupil. Čekat, co je tady? Už jako není žrádlo vlastně. A škoda. Počkat, já jsem něco chtěl. Ale jen tak jsem mrknul na žoldák, když já mám teďko dobrý. 31, on 32, ne? Milko modrý, ale modrý jsou dobrý. Útočník. 33, co to je sekírník. 33 sekírník, obránce 33. No, jako teď mám dobrý, teď asi nebudu nic potřebovat. Magus, kolik pak mě stojí, ale teď se nevyplatí moc zbraně. To není moje zbraň, tady je moje zbraň, já jsem vůl. Ono to je takhle zblbě to. Wow, na 47. Za 8 litrů, jestli se zblázní. Asi ještě to k tomu nemusí vyjít. Co vám líbilo? Já nevím, já být tam tím týpem, tak spíš cvičím dovednost. Nebo na přeskáčku dovednost obratnost. Nebo když už tak to charisma, no. Že když bude mít třeba o 100 vyšší, tak už je jasný, že bude mít 100% dvojitý zásah. Když bude mít třeba 161, když s tím budu hrát. Ne, mě by zajímalo, jaký by to bylo na toho Ares zautočit. Síla. Asijská restaurace, ježiš, to jsou hovada. Co tak můžou jmenovat? Aziáči. No, jsou dobrý. No jo, no. Já musím na někoho teda zaútočit v tom na Fenixe. Fenixy ty jsou dobrý, mají průměrnou úroveň 64. To by se nám tak líbilo. Já hlavně na někoho potřebujeme zaútočit, to je jedno na koho, ale... Čekat, máme 18 hráčů. Corporation Killers, to jsou taky vlastně silný. Úroveň průměrná 36. 80, ježišmarja. No, to bys asi nesundali. Než to je, Corp Killer. Co je tady? Třeba 13 volní gladiátoři. Our Memories, to jsem říkal taky, že ne. Krev a písek. Teďko nevím, jak byly. Teď někdo přeplatil určitě. Wow, krev a písek, průměrná úroveň 28, hele, to vypadá dobře. Něco staví, kámo, něco staví. Krev a písek, krev a písek. Krev a písek, krev a písek, krev a písek. Ty sundáme, musíme. Všichni nemáme životy, to je jedno, musíme, prosím. Jo! 20 litrů. 24 litrů jsme jim čorli. Pěkný.
Nádherný útok prostě. Libový. No, teď jsem to říkal, že mi někdo to... A to říkal 3 zprávy. Jo, 2 zprávy musím mít. Jo, to jsem psal, já myslel, že mi zase přeplatili, takže rádlo tam. To by tak hrálo. Jinak co, asi můžu říct, že budu streamovat. Takže si když tak hlídejte náš YouTube a až tam bude nějaká reklama na stream, tak se když tak koukněte. Budu moc rád, když se připojíte na Twitch a mrknete na kousek. Ještě nevím, co budu teda streamovat. Jestli Counter-Strike, Global Offensive, nebo GTAčko, 5, nebo další skvělé hry, jako třeba FIFA, když ta není zase tak oblíbená. Mohl bych natáčet třeba Projekt Cars, když to nevím, jestli by mě stíhal komp. Já už mám starší sestavu, to je blbý, no. No nic, čekáme na výpravu. Teď sráči. Sýr mě přeplatili. Tady no, tak. A nějak se mi zdá, že upadá aktivita. Akis. Akisovi. Mu to takhle pošlu. Akis je důvěrný. Sokolíka, ne, se ho vykopnout. To nehraje, no. Ty vole, mu to musím jako překouskovat. Sláva a stav necháme. Počkat, co je ale čas? Jo, tam to dole je čas. Takhle. Kiss. Takhle. Protektor. Takhle. Takhle. Prči, teď jsem smazal ten čas, no to je super. Tam skopírujeme tady ten čas. Minuta třeba. 47, dejme tomu. Tady ten týpek. Tomu to poslat můžem, protože je borec. A je nejlepší zatím kandidát na admina. Takže už ho začnu zasvěcovat. Hej, zasvěcovat, on snad umí ten gladiátus. Tak, protektorát. Tenhle ten, Trax, tenhle ten, hop. Trax. Takhle můžete i kouknout u sebe na, teda u mě jako na YouTube. Víte, jak je naše gilda aktivní a jak se hráči snaží, že ano? Když nebudete dělat dobrotu, tak vás vykopám bez lítostí. No, jako s lítostí, ale vykopám, no. Bohužel. Potřebujeme aktivní lidi hlavně. Když budeme aktivní, tak bude všechno. Aktivně se podívat na stavbě. Aktivně. Neříkej, že mě... Ty svině. Kurva, já neměl život a ruku s takovým sráčem. Jo, promiň. Měl jsem napsat Šarka, ale oni asi staví a měli hodně peněz u sebe. Tak jsem to musel stihnout. Ne peněz, ale peněz. Říkej, že mě zase... Tak přázel na to žrádlo, vole. Tak je krátka. Kamuj, tak výkon přehodím. Která, vole... Čekejte vy, srdáči. Nikdo mě nebude přeplacet moje žrádílko. Když právě jsem tam naházel víc než... Prodám asi za... Ale to je jedno. Ne, já si přeplatil svoje, ty vole, já jsem kokot.
No já jsem vůl. Já si přeplatím svoje žrádlo. Tohle. Ježiš, aký jsem bude čumět, kolik jsem tam toho vybral. Cej krásu, já jsem koště. Tvá částka byla nabídnuta, ajaj. Pruser. To jsou svině. Svině. Jelej, už skončí, teď mám pokoj. Dělám teďka, já mám takový urychlováky, který jsem vylosoval, třeba nějaký list. Teď se to urychlí a všechno. A už mě... Kanec, jak můžu hrát kaňour, ty vole. Zase vyhrál kaňour. Ježiš, já nemám životy. Aha, ok. Ty vole, ty nezměním, ty jadle nasrat. Musím všechno jídlo vybojovat zpět, ať to stojí, co to stojí. Metci. Já tam už naroval takový prachy. A mě potřebuju, aby se mě lidi všimli na tom tržišti, aby ode mě kupovali věci. Tak je málo, není. To je troška nesystematický, teda co takhle dělám. Aký jsou mě... Neříkejte, že mě přeplatil, ta hajzo. Ha, oj! Tady. No ty sráči. Já jenom jedu a jede se mnou i to červený, jak to přeplácel. No ty hovna. Nemám prachy. Jo, nemám, jo mám teda. Oh. Tak to jo. Tak dobrý, máme 12 žrádla, stejně dobrý. Tak to jo. Ty vole. Jej. Já mi někdo zaútočil, když nemám životy, to jsou svině. Já to oplatím, nejde. Dračí šupina, lol. Jsem proti drakovi nebojoval teďka. Cože? Já jsem měl na životu a... Jo, aha, dobrý. Co jsi říkal? Dětka na čuňu. A tady to si dáme, tam máme aspoň něco a jdem to prodat. Takže má to 565 životů a dáme 529. Musím aspoň vrátit ty prachy, co jsem tam do toho vynaložil. Kolik? 1480, to dáme za 1299. Ať překonáme tam toho z té restaurace. 199. Máme ultra levný, ty vole. Dáme 599. Dáme 1999. Jo, teda 1199. 499. Za little life. Tak, skoč tam, banáne. 499. Takový drobný a do toho naházel taký prachy. Já jsem prodělal, nebylo. Dobrý, takže jsme nabídli na tržiště. Ještě jako zautočíme. Hry. Měl jsem dal víc damage, ale do píču všechny životu. Počkej, jakož je to Harryho. Když mu neporazil tady, jako jsem porazil v tomhle. Versus turmě. Jasný.
Hajzla. Dobrý líčky. Takže já děkuji, že jste podívali na moje video, dnes to byla delší poněkud, doufám, že se neklecala kraviny. Dejte like, dejte koment, dejte když tak dislike, pokud se vám video moc nelíbilo. Mějte se fajn a zatím čau!